Takže, co potřebujeme? Tak tě, taťko, taťko, musíš koupit sluchátka. Mladý potřebuje taky. Takže potom tady máme cenu pro nejstaršího a tím se stává pan Spilka. Já nevím, kde mám stát, abych vám nezavazil. Pane Spilka, gratuluju. Ještě dalších 100 let můžete za náma chodit, flašek bude dost. Jo? Gratuluju. Máme cenu pro do 18 let, to vyhrává Suchomelová Simona. Simona Míš, podložku. Gratuluju. To jsi smutná. V televizi? Ne, to jsem a jo. Gratuluju. Dobré, příště to bude lepší prostě. Cenu do 15 let vyhrál Kratochvíli Lvít. To možný je. Dostane od nás flešku. Gratuluju. Tak. A teď to vememe od prvního místa. To podle propozic. První místo bude LED televize, druhé místo tablet. Třetí místo herní klávesnice a myš. A potom pro hráče od 4. do 15. místa vyhlásíme to systémem, že 4. přijde, vybere si, 5. přijde, vybere si. Takže teď mi dovolte, abych vyhlásil vítěze dnešního turnaje. Pro nás určitě překvapení. Jsme aj samozřejmě rádi, že tu televizi zase nemusíme vozit až někam jinam. Dovedu se mi ze Znojma, zase se odveze do Znojma a vyhráli pan Kavan Zdeněk. Nechce. A tady na něj čekají fotografové, to takhle nemůžeme. Vyhlášení! Matěl, co sděluje dojmy, tak ho necháme, ale přijde. Ať ladí anténu, ne? Ladí anténu. Ať slušně. Kdo jsme ti tleskali? Takže pane, tady vám předávám cedu. Zatím to podržím, ano. Na první místo. Takže. Velká gratulace. A teď si s tím dělej zase ty, co chceš. Tak ještě tohle. Místo obsadil pan Burdel Kiril. Tak. Třetí místo. Už Kičmera, Kičmer, pardon. Takže gratuluju. Tak. Teď to vememe od 4. místa. Na 4. místě se umístil pan František Vrána. Vrána vám gratuluju, můžete si vybrat, co chcete. Dáme to prostě se stupně postupně. Jedno foto, už jste udělali. Já ho jich zaplikám. Tak, děkuji. Na 5. místě pan Sosna Jan. Ale můžete si vybrat, co chcete. Co na útěch? Na 6. místě Kratochvíl Josef. Na 7. místě Semenová Helena. Co?
Tak, na 8. místě Staněk Stanislav. To je, já nevím, to je na prý a něco. To je určitě medek. Kupon za 200. Nějaký kupon, ale z čokoládu. Čokoládu si můžete. To je klávesnice. Na 9. místě Kapusta Petr. Jo, to ti nevypadá. Na 10. místě tak, asi Šremánek. Říkám to dobře? Šerema. Budeš ty, ne? Jo, prosím tě to jméno, já bych ho nechtěl slyšet. Sremaňák, tak. Sremaňák vyhrává. Na 10. místě. No, ale jsem tady. Hodnou tu je. Na 11. místě Kratochvíl Vít. Tady do toho, no. Vidíš, pan Vít to pověděl. Musíš to vybrat. Tam můžeš pokud na chlapče těch zdejště. To nebude mělo. Na 12. místě Voborný David. Mu výber čokoládu bude na čele. Na 13. místě Karásek Lukáš. To je poslední ráno. Na 14. místě pan Beneš Miroslav. No, ještě zbýde mi na zlojváky. Vypoď. Ne. A to už to máš. Jo, dál, už to bude jenom skřenek a je to. Jsi na každé tohle byli sluchátka. Na 15. jsem vzal skřenek Jiří. A ten vzal televizu. Já myslím, že už si odjel. Tak. Miro, ty setmere, setmere už nepotřebuješ. To stačí. Získám čokoládu. No. Co? Chceš to rozdat? Ne, do pořadí, jak to je, ne? Jo, do 15. místa my si necháme něco pro děti. USB. Já vím, vy jste dítě. Ne. Co? Necháme na to nějaký.